Johane! Mladý Fischer se neovládl a rozběhl se po šikmé podlaze k bráně obkreslené světlem ohniště. Proboha ne! Zasyčil na něj barbarič a ucouvl, přičemž ochranářsky nataženou rukou přinutil Brigitu ustoupit. Nechoďte tam! Fritz ho už zřejmě neslyšel. Dosáhl Prahu podzemí, jeho postava s namířenou pistolí zčernala na pozadí ohnivé záře. Johane, zakřičel. Pro Krista ozvi se, Johane, pane bože, pane bože. Mladík se rozběhl a zmizel Barbaričovi z dohledu. Pane notáři, vykřikl v zápětí. Rychle pro všechno svaté. Barbarič strčil ruku do koše rapíru a tasil štíhlou čepel. Dech se mu zrychlil. Otočil se k dívce. Zůstaňte tady. Ne, zabořila mu do ramene štíhlé prsty. Tady jste v bezpečí. Slibuji, že se vrátím. Podal jí pochodeň, nezůstanete pod ně. Pane notáři, křičel Fritz, je zlé. Brigita vzala pochodeň, čehož Barbarič využil, aby se jí vymanil a spěšně vykročil vzhůru rampou. Slyšel, jak dívka přidušeně sténá, ale teď na ní nemohl brát ohledy. Pár kroků před východem zpomalil a přitiskl ramenok otlučené zdi. Spatřil ohniště. Plameny se zkrátily, ale guláš pořád hlasitě bublal a z kotle se kouřilo. Fritz klečel vedle bezvládného zavalitého těla. Dolomán nasákl krví, spoustou krve, přímo jí zčernal. Mladík vzlikal a zároveň mezi zuby drtil kledby. Pohledem přeskakoval z druhova těla k houštinám obklopujícím tábor a zase zpátky. V Barbaričově lepce bubnoval splašený tep. Do divokého rytmu opakovaně zazníval jeden děsivý verš. Prešpurčan se vrátil. Zabil starého Fischera a teď číhá na ně. Neodejde bez své kořisti. Ve Fricovi něco vzkypělo. Ty svině! zařval, vstal a namířil pistoli do porostu. Ukaž se! Vylez, ať ti můžu provrtat kebuli! Hlavně nevystřel, prosil ho v duchu barbarič. Když vystřelíš, vrahovi už pak nic nezabrání, po stěnách chodby se rozlilo světlo. Notář málem vyskočil z kůže. Bleskově se otočil rapír ve střehu. Brigita vystrašeně couvla před ostrým hrotem. Barbarič sklonil zbraně tak rychle, že čepel slyšitelně sykla. Co tu děláte? Řekl jsem vám, abyste... Pane notáři, zasténal Fritz. Barbarič se k němu otočil. Mladík pospátku ustoupil k portálu. Sebral mu karabinu. Barbarič se lépe zadíval na nebohého. Johan Fischer byl jednoznačně po smrti. Hrdlo měl proťaté ránou tak hlubokou, že mu hlava držela jen zázrakem. Ale prachovnici a měšec z broky mu nechal, takže ten neřád nehodlá střílet. Zřejmě zbraní jen odhodil, abychom ji nemohli použít my. Sám tomu úplně nevěřil, ale snažil se zabránit panice, včetně té, která se jako žhavý chuchvalec svíjela v jeho útrobách. Víte, co to znamená? hlesl Fritz. Samozřejmě, že to Barbarič věděl. Vrah se nedal na útěk, má plán a čeká na svou příležitost. Pravděpodobně je pozoruje i v tuto chvíli. Musíme se odsud dostat, odháněl notář chmurné předpovědi. Nechtěl Brigitu vystrašit víc, než už byla. K bráně, ke koním, zpátky na cestu. Zvládneme to, jen se už za žádnou cenu nesmíme rozdělit. Fritz na něj pohlédl a chabě přikývl. Půjdu první. Proti tomu notář rozhodně neprotestoval, i když si v zápětí uvědomil, že to na něj klade úkol krýt skupince záda. Opatrně. Oči na stopkách. Vezměte pochodeň. Fritz natáhl ruku a dívka mu podala pochodeň. Barbarič vzel v pravačce rapír, levou chytil Brigitu nad loktem a postrčil ji za drábem. Pořád krok přede mnou. Rozumíte? Ochráníme vás. Trháně přikývla. Slzy jí kreslily stružky ve špíně na tvářích. Fritz vykročil kolem ohniště mezi rozházenými těly. Notář a dívka mu dýchali na záda. Pohledy neustále pročesávaly okolí. Barbarič si všiml, že kromě karabiny zmizela i Dragova pistole. Jejich protivník nebyl hlupák. Nechtěl jim dát žádnou výhodu. Stezka je dovedla k bráně amfiteátru. Vyšli ven a pokračovali podél masivního kruhového valu. Fritz neustále kroužil pistolí a byl připravený střílet, jakmile se něco pohne. Pochodeň držel vysoko, aby ho mihotavé světlo neoslňovalo. Úplně se setmělo. V porostu u stezky se usadila neproniknutelná černota. Mohlo se v ní ukrývat cokoliv a kdokoliv. Líbila se vám ukázka? Naše audioknihy koupíte na www.timpanum.cz Klikněte na odběr a sledujte nás na YouTube, Facebooku i Instagramu. Vždycky audio.